Pardon, omlouvám se moc. Redaktore, jestli se zeptáš obyčejných lidí taky! Jaký klid, ty vole, tady nejsme, ty vole, někde na koberečku! Tady ty lidi jsou nasrany, uvědom si to, ty! Doufám, že tam nemluvíš jako včera v televizi, asi! Teď může být, vole, upíjali, vole, někde, ale ne tady, ty! Proto jsme tady všichni, vole! Ne, víš co, ta arogance moci, ta je úplně neskutečná. Já jsem zvědavý, kolika lidem dá ten redaktor šanci, aby se vyjádřili. Proč tady jsou? Šedí o mrku. Už se bojí! Kam jdeš, ty vole? My jsme ještě neskončili! Kam lezeš, ty? Sednou si, vole, za stůl za naše peníze, ty hovado! Ale, co je? Děláš nám všem. No, tomu, postudu, tomu, protože nebuď zprostý. Kdo seš? Já jsem Michal Moravec, kdo seš ty? Kdo seš ty? Že mě tady chceš? On točí paralelně, ten je na vaší straně. Děláš nám postudu všem. A v čem? Protože... V tom, že říkám pravdu? Ne, to není o tom, že... V tom, že říkám pravdu? Ne, to není o tom, že říkám pravdu. A o čem mě chceš teď přesvědčovat? Ale nebuď na ně zprostý. Jo? Co je, chceš prostý na názvu hovado? Oni vám pak budou říkat, že jste dezolát. Víte, tak hovado je normální, víte, jak toho všechny média zneužijou, vaší naštvanosti. Ty toho zneužijou vždycky. Já chápu vaší naštvanost. Ty toho zneužijou vždycky, vy jste si toho nevšimli ještě, ty vole. Já chápu, že jste naštvaný. Ty vždycky budou dělat jenom to, co jim řeknou. Ale nech to, už taky, nech to, opravdu to nech, ty jo. Nech to, ty budou dělat jenom to, co jim řeknou. Ne, uvědomte si jednu věc. Vrať se sem a řekni tohle to nám teď nepomůže. To oni chtějí. Aby jsme všichni... Ne. Ale nebejt zprostý. Můžeme tady řvát demisi, můžeme tady řvát cokoliv. A co je hovadu zprostýho? Ale vy hovado štípe koně a krávy, vole! A to je přesně on! Ale on štípe zemědělce! Já chápu vaše naštvání. Já to naprosto chápu. Jo, asi ne. Jinak bys takhle chlape nemluvil. Ale vy ho v tuhle tu chvíli uvolňujete úplně špatným způsobem. Jo, opravdu? Jo. Opravdu? Jo. Tak víš co, chlape, až budeme závislí na dovozu, my nebudeme závislí na dovozu. Ne. Ne, už jsme. Ty vole, kde světě žiješ, člověče? Ty jsi asi mimozemšťan, ty vole. My totiž to vyřešíme jinak. Ty jsi koukali návštěvníky, víš, vole, amarouny, vole. Ne, Češi jsme chytrý. My nepotřebujeme tady takhle zvát. No. Začalo by bohatě... A v čem jsme chytrý? Když se podívej, jak se směje. On se s námi ani nebaví, ty vole. Bohatě by stačilo, kdyby si ty traktory stoupli na štorc. A pak byste se divili. Jo, a proč to neřekneš lidem, že ty naši zemědělci oproti Francii, Španělsku jsou ještě slušní, že nechají projíždět normální dopravu. Jo, proč jim to neřekneš těm lidem tady do toho? Proč mě tady poučuješ o tom, jestli jsem slušný nebo vulgární? Řekni jim, ukaž to, jdi to tam natočit a ukaž, jak naši zemědělci jsou jenom v jednom pruhu a nechají všechny projíždět, včetně záchranných systémů a všeho. A jsou tak slušní, že to ještě oznámějí, kudy pojedou. A děláte z nich, vole, magory, debily. Všichni, vole, že dotace. Do píči, ale dotace. Dotace v Čechách je úplně jiná než dotace ve Francii. A že mají traktory za miliony. No protože ty starý, kdyby měli opravovat, tak je stojí víc peněz než ty nový, vole. Co neprovokuješ?
Řekni nám něco, čím nás uklidníš!